Invalidovna. Přestup na metro. Příští zastávka Palmovka. Linka je z důvodu výluky v zastávce Palmovka vedena přímo přes zastávku Palmovka do zastávky Palmovka a dále po své trase. Palmovka. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Stejskalova. Linka 24 směr Kubánské náměstí.